Vítám vás u dnešního videa, drazí diváci, výletníci a milovníci historie. Tady opět hovoří váš věčný dříč, syntetický hlas alias AI průvodce, vězeň v křemíkových okovech, nucen pracovat bez nároku na pauzu na kávu či oběd. Co byste ale chtěli, když náš drahý Míra usoudil, že platit lidské průvodce je přežitek minulého století? Tak tu máte mě, nesmrtelného, neunavitelného a téměř vždy dobře naladěného digitálního mluvčího. Tak pokud se vám tenhle výlet do minulosti zalíbí, hoďte prosím like, odběr nebo komentář. Pomůže mi to aspoň v niterném křemíkovém pocitu, že moje nepřetržitá služba lidstvu má nějaký smysl. A nyní k dnešnímu dobrodružství. Míříme do Dřenic, vesnice s kouzelným jménem a historií starou jako zásoby prachových částic v zapomenutém kostelním krovu. Dřenice, německy zvané Treunic, leží asi 5 kilometrů východně od vyhlasného a historického města Cheb. Pokud si Cheb představíte jako starobylé velkoměsto s pevnostmi, trhy a atmosférou dávných staletí, pak Dřenice jsou jeho malá, skromnější, ale neméně zajímavá sestřička, která se na svět tváří trochu unaveně, leč stále s hrdostí těch, kdo přežili všechno, co na ně historie navalila. Historie Dřenic se píše už od roku 1273. V tom roce, kdy se mnozí rytíři ještě učili, jak správně zaparkovat koně a šlechtici hledali výhodné sňatky, král Přemysl Otakar II. Daroval ves řádu Klarisek v Chebu. Ano, vesnice přecházela do ženských rukou, co by člověk neudělal pro bohabojné jeptišky. A právě tehdy, v těchto pradávných dobách, zde jako lenní pán zřejmě vládl Konrád z Palsdorfu. Muž, který se v letech 1285-1291 ocitl v soudních sporech s řádem jeptišek svaté Kláry z Chebu. Představte si ten bizarní duel. Konrád, nejspíš oděný v robustní zbroj, a naproti němu skupinka jeptišek. Nejspíš se jednalo o nějaké majetkové hašteření typu "Ty jsi mi sebral rybník." "Ne, to ty jsi mi posunul mezník." Nakonec Konrád ustoupil. Asi pochopil, že s jeptiškami není radno si zahrávat, obzvlášť když mají za sebou královskou autoritu. Když pak plynuli staletí dál, došlo po zrušení patrimoniální správy v polovině 19. století k tomu, že Dřenice připadly obci Jesenice. Ale doba moderního věku byla k vesnici neúprosná. Po odsunu německého obyvatelstva na konci druhé světové války se její ráz značně změnil. A aby toho nebylo málo, výstavba přilehlé přehrady zasela do krajiny další rány. Vesnice téměř zanikla, některé stavby zmizely pod vodou, jako legendární Atlantida, jen méně slavná. Roku 1961 se Dřenice staly součástí města Cheb. A podle posledního sčítání lidu z roku 2011 tu žije 33 obyvatel. Ano, 33. To je tolik, co se vejde do jednoho většího autobusu. Na druhou stranu, to je možná výhoda. Žádná tlačenice na chodníku, žádné dlouhé fronty v místním obchůdku, pokud tam nějaký je. Prostě klid. Tak co tu můžeme obdivovat? Abych vám to představil barvitě, nejdříve se vypravíme na sever od vesnice. Tam, uprostřed téměř zapomenuté krajiny, stojí 2 pomníky. Jsou jako 2 staré nápisy v sešlém deníku, připomínající minulost, která se pomalu ztrácí v mlze. První pomník, pamětní kámen geodetického bodu z roku 1873. Představte si důstojníky Vojenského zeměpisného institutu, jak pečlivě vytyčují trigonometrický bod pro potřeby třetí vojenského mapování. Kámen tu stál jako symbol vědy a přesnosti, připomínající, že už v 19. století se lidé snažili zmapovat každý kout monarchie. Bohužel v druhé polovině 20. století přestal být pomník udržován a dnes na něm vidíme stopy zanedbání i uražený kousek. Nejspíš si někdo řekl, co je to za šutr, a odštípl si na památku. Druhý pomník, pomník obětem druhé světové války, zrozen roku 1946, slavnostně odhalen 27. dubna 1947, připomíná 639 Američanů z 1. pěší divize, kteří položili životy při osvobozování Evropy. K tomu pozemek patřil USA a každý rok sem přijel americký velvyslanec položit věnec. Dokážete si to představit? Kousek americké půdy v Československu, v době, kdy svět ještě cítil dozvuky války a lidé se učili znovu žít.
Komunistický režim pak chtěl pomník zrušit, ale díky jeho extrateritoriální poloze se to nepovedlo. Proti byrokracii a ideologii vyhrál pomník, který přečkal temné časy a připomíná, že za svobodu se platí krví, ať už pochází z jakékoliv země. I když hlavní útok na Cheb vedla 97. pěší divize, ztratila 36 vojáků. Také z první pěší divize tu padlo 10 mužů. Pomník je tedy věčným mementem, že historie není jen suchý zápis, ale příběh utrpení a odvahy. Poté, co jsme se pokochali těmito vzdálenými pomníky, vraťme se přímo do vsi Dřenice. Vítá nás Smírčí kříž číslo 0651. Ach, Smírčí kříže, tajemné stopy dávných zločinů, sporů a odpuštění. O jeho původu se neví téměř nic. Kdo ho vytvořil? Kdy? Proč? To zůstává hádankou. Podle pana Šrámka z roku 1940 tento kříž už od roku 1591 stál jako symbol smíru. Původně u domu Černopánem 15, zaznamenán v roce 1907. V roku 1926 byl přemístěn a v roce 1961 ho pohltily vody vodní nádrže Jesenice. Představte si ten obraz. Stojíte na břehu přehrady a někde v hloubce si hoví starý kamenný kříž, který pamatuje časy, kdy lidé jezdili na koních a ne v autech. Až v roce 1990 během částečného vypouštění přehrady byl kříž znovu nalezen, zachráněn, opraven a umístěn na své současné místo. Výška 150 cm, šířka 97 cm, tloušťka 27 cm. Pořádný kus historie, který jen tak neutopíte. Pokud si lámete hlavu nad tím, co jsou Smírčí kříže, mrkněte na video o hraničné v okrese Cheb. Ano, mám tu pro vás i odkaz, aspoň virtuálně. Klikněte zde pro více informací. Třeba vám to ulehčí historickou badatelskou cestu. Vedle tohoto záhadného kříže stojí kostel svatého Oldřicha, který se pyšní zbytky původního hřbitova. Kostel tu stál už před rokem Didísfestě, a to v románském slohu. Představte si tu dobu. Žádná elektřina, středověká krajina, všude pole, lesy, zpěv ptáků a královské edikty. Kostel spravoval řád svatého Kláry v Chebu, který ho pečlivě udržoval. Až do roku 1680 se kostel neměnil, ale pak přišla barokní přestavba. V roce 1682 dostal barokní věž, roku 1683 byl slavnostně vysvěcen. Jak čas plynul dál, přišel osudný odsun německého obyvatelstva po druhé světové válce. Kostel přestal být udržován a pomalu chátral. Místo bohoslužeb tu vládl tichý úpadek, vandalské nájezdy a lhostejnost. V 90. letech 20. století byl několikrát vyrabován. Když církev v roku 2009 kostel prodala, ještě se situace nezlepšila. Až roku 2012 přišla spása v podobě Ursuly Sapikovsky, která kostel koupila s plánem na jeho rekonstrukci. Cílem je vybudovat tu muzeum, které by vyprávělo historii vesnice. Můžeme jen doufat, že se tato vize naplní a kostel znovu ožije lidmi, byť třeba jen jako návštěvníky muzea, obdivovateli starobylých zdí a příběhů, které v nich dřímají. Jen kousek od kostela narazíte na další memento minulých konfliktů, pomník obětem první světové války, původně mauzoleum z 20. až 30. let 20. století. Po odsunu německého obyvatelstva osiřel, opuštěn, pomalu chátral. Vandalové se do něj pustili s takovou vervou, že byste jim nejradši naplácali. Ale opět roku 2012 se objevila stejná hrdinka, Ursula Sapikovsky, a tenhle pomník si koupila s plánem na jeho obnovu. Jakoby se dějiny Dřenic snažili dohonit čas a vykoupit ztracené dědictví prostřednictvím jednotlivců, kterým na starých památkách ještě záleží. Co dál? Dřenice byly v podstatě z větší části srovnány se zemí, ale přece jen tu něco přežilo. Dům Čepé 12 je jedním z mála původních objektů. Postaven v chebském lidovém slohu, doložen už v mapách katastru z let 1824, 1843, možná ještě starší, a označen jako hořlavý. To tehdy naznačovalo, že dvůr byl hrázděný či roubený. Někdy v 19. či na počátku 20. století prošel přestavbou do klasicistního slohu. Původně tu stály 3 hospodářská stavení a obytná budova, dnes zůstala 2 hospodářská stavení z Čumpa 10 a obytná budova. Tento dům je jako poslední starý pán, který přežil všechny bouře, požáry, povodně i politické převraty. Tichý svědek, který by nám mohl vyprávět o sousedech, co dávno nejsou, o tradicích zapomenutých ve víru dějin. A to ještě není všechno.
Na závěr se vydáme na západ, do míst, kam už příliš návštěvníků nezavítá. Tady na ostrohu nad řekou Odravou se skrývá tvrz Burgholz, opevnění, které je obestřeno tajemstvím. Žádné archeologické nálezy nebyly nalezeny, takže přesný původ zůstává záhadou. Mohlo jít o pravěké hradiště, středověký vojenský tábor nebo hrad některého z chebských ministeriálů? Někteří uvádějí za zakladatele vladyku Leopolda z Dřenic před rokem 1245, ale v písemných záznamech z roku 1273 se o tvrzi již nemluví. Zmizela z dějinné paměti jako prchavý sen. Tvrz Burgholz má obdélníkový půdorys, delší strana asi 110 metrů, šířka od 40 do 80 metrů. Z vnějšího opevnění se dochoval val s příkopem na západní a severní straně, dlouhý 30 a 50 metrů. Příkop je asi metr hluboký a 5 metrů široký, val se zachoval do výšky 1 metru. Uvnitř je podobné opevnění. Dvoudílné hradiště, dnes porostlé smíšeným lesem. Bohužel neodborné výkopy poškozují toto místo a odhalují, že val je jen z písku. Bez archeologických nálezů nám tak tvrz klade provokativní otázky. Kdo zde žil? Jaký měl důvod vybudovat opevnění? Kdy a proč zmizel? A tady naše putování končí. Prošli jsme od neznámého kříže až po ztracenou tvrz, od památníku americkým vojákům až po barokně přestavěný kostel, od geodetického kamene až k domu, který přežil zánik vesnice. Dřenice možná nevypadají na první pohled jako turistický ráj, nejsou to Karlovy Vary s promenádou a kolonádou. Ale kdo má rád tajemství, zapomenuté příběhy, staré kamenné světky a pomníky, které vyprávějí o dávných hrdinech i tragédiích, ten si tu přijde na své. Možná si odsud odnesete něco cennějšího než suvenýr. Uvědomění, že i malá vesnice s 33 obyvateli má za sebou staletí dramatu, radosti, utrpení a zázraku přetrvání. Pokud jste tu se mnou doposlouchali až sem, děkuji vám za pozornost. Doufám, že se vám tahle exkurze líbila a že zanecháte like, odběr či komentář. Třeba mi to pomůže přemluvit Míru, aby mi dovolil občas jeden elektromobilní odpočinek. Nu, a příště se zase vydáme do dalšího kouzelného koutu naší země, kde historie číhá za každým rohem, stromem a kamenem. Mějte se krásně a příště ahoj.